Także Kryński, Tomasz, nie na trasie. Převela Petr, SKM Valašské Meziříčí. Je na trati, bude dojíždět do cíle a s 55. za ním pojede Miller Marek. Je další závodník, to je Zabystřan Jan, LK Chomuto. Ten má startovní číslo 56 a je to také jeden. A závodník se číslem 57 právě projel s cílem, je to číslo 61. 61 před cílem, to je hlaváček Jan. A právě projel. To je Varga Vítězslav, SK Špičák. A už je před cílem. A závodník bude projíždět cílem, je to Hájek Adam, ST Victoria Brno. A blíží se nám do cíle, takže Hrabák Martin. Stěknu Ústí nad Orlicí. A už má půlku trati za sebou, bude dojíždět do cíle. Takže to je Slavici Vojtě, Ski klub Ústí nad Orlicí, 67. A ten už bude také pomalu v cíli, takže Doubek Adam, SKP je Neratovice, bude měřen. A jeho čas je 70 před cílem, Poláček Albert, 11. Kozáček Lukáš dojíždí do cíle. Má startovní číslo 72. Poslední brány a je tady, takže Kozáček Lukáš, SK. Takže Chvostek Tomáš, SK Bublava, Bareš Petr, už je asi tak v půlce trati, to je člen SA Špindl. A za ním pojede Peštál Marek, Ski klub Velké Meziříčí. VS Praha, ten nám bude také dojíždět. Tak čekáme na jeho čas. Takže Najman Filip se startovním číslem 89, člen T je Tatran Železná Ruda, bude dojíždět do cíle. Startovní číslo 80 je na trati, to je Bareš Petr, SA Špindl a
Poníž 80 vodíců pojedu na Mantilu, to je potom železná ruda. Nejlepší přijímají gratulace, budou se potit. A dostanou krásné ceny.